Novorozenecké oddělení s jednotkou intenzivní a resuscitační péče je součástí gynekologicko-porodnické kliniky 2. lékařské fakulty a fakultní nemocnice v Motole. Společně s porodnickou částí kliniky jsme obhájili titul perinatologického centra intenzivní péče. Historie našeho oddělení začíná na počátku 50. let na dětské klinice v Praze na Karlově. Ta stála v místech, kudy dneska vede Nuselský most. U zrodu oddělení stál nestor české pediatrie profesor Švejcar. Vychoval první tým dětských lékařů, kteří se specializovali na péči o novorozence. Jeho práci na rozvoji moderní neonatologie po dlouhá léta pokračoval docent Zoban. Naše pracoviště vždy patřilo ke špičce české neonatologie a v tomto směru působí i současný motolský tým lékařů a sester. Jsme nositelem titulu Baby Friendly Hospital uděleného WHO. Na našem pracovišti pracuje 14 lékařů a 58 sester. Základním cílem naší kliniky je poskytování komplexní péče novorozencům všech hmotnostních kategorií, donošeným a zejména pak těžce nezralým a kriticky nemocným, pro který je určena intenzivní a resuscitační péče. K dispozici máme 14 intenzivních lůžek, které jsou plně vybaveny nejmodernější technikou. Jedinečnost našeho oddělení je v tom, že jako jediné perinatologické centrum v České republice se zaměřujeme na porody novorozenců, u kterých byla během těhotenství diagnostikovaná vrozená vývojová vada. Řešení konkrétních vad po porodu probíhá potom ve spolupráci s jednotlivými dětskými specializovanými pracovišti. V tomto směru už se spolupracujeme s dětským kardiocentrem a s klinikou dětské chirurgie. Jsme jedním ze dvou českých center zajišťujících časné operace rozštěpových obličejových vad. Výjimečná je také péče o novorozence s vrozenými vadami centrálního nervového systému a rozštěpovými vadami páteře. Hospitalizujeme i těžce asfyktické novorozence, u kterých je indikovaná řízená hypotermie a monitorování EEG. Úzce spolupracujeme s dětskými specializovanými fyzioterapeuty a rehabilitační metody zavádíme v indikovaných případech ve velmi časném věku. Pro novorozence, kteří vyžadují intermediární péči, máme 13 lůžek jednotky specializované péče. Jsou zde hospitalizovaní novorozenci ventilačně oběhově stabilní, kteří ale vyžadují zvýšenou péči, po případě další diagnostiku vrozených vývojových vad. Před propuštěním domů zajišťujeme zacvičení matky do péče o rizikového novorozence, včetně podávání léků a rehabilitace. Pro tyto účely máme k dispozici 6 lůžek, kde je možné realizovat péči typu rooming in. Za rok se na našem pracovišti narodí 3500 dětí. Oddělení fyziologických novorozenců poskytuje i možnost nadstandardního pobytu s možností ubytování otců. Je samozřejmostí, že jako výukové pracoviště 2. lékařské fakulty Univerzity Karlovy zajišťujeme pregraduální výuku neonatologie. Také jsme akreditovaným pracovištěm, které umožňuje postgraduální specializační vzdělávání v oboru pediatrie i neonatologie. Vědecká a výzkumná činnost je zaměřená především na problematiku fetoneonatální adaptace, na novorozence diabetických matek, na děti s orofaciálními rozštěpy a děti s nitrodiložní růstovou retardací. Jako koordinující pracoviště celonárodního sběru dat pozdní nemocnosti sledujeme i další vývoj rizikových novorozenců. Máme dobře fungující ambulanci pro perinatálně ohrožené děti, která se zabývá bezprostřední péčí po propuštění i dlouhodobým sledováním rizikových novorozenců. Musíme také poděkovat nadačnímu fondu N, který pomáhá zlepšit prostředí pro rodiče a naše malé pacienty.